Ahoj děti, podíváme se na stranu 60. Jednoduché konstrukce pomocí kružítka. Přečteme si zadání cvičení 1. Popište obrázek tak, aby byl zápis správný. Obrázek je zde, no to vypadá spíše jak slepá mapa. Kružnice zde vidím, body zde vidím, ale jak se jmenují, nevím. Napoví nám asi zápis. Délka úsečky AB rovná se 2 cm, kružnice K se středem A poloměr 1 cm, kružnice L se středem B poloměr 15 mm, průsečíky kružnic X, Y. Tak, jdeme vyhledávat postupně. Délka úsečky AB, to znamená, že musím najít dva body. Jeden krajní bod, druhý krajní mod a mezi nimi by mělo být, měla být vzdálenost 2 cm. Vemu pravítko, Podíváme. Ano, je to tak. A teďka, tento je A, nebo tento je A? No, zatím si to dám jenom takhle blíž. Až budu vědět víc informací, rozhodnu se. Kružnice K má poloměr 1 cm, kružnice L má poloměr 15 mm. 15 mm to je cm 5 mm. Takže ten poloměr je větší a tato kružnice také vypadá větší než tato. Takže, vemu tu, když to vemu po pořádku, tak tato kružnice by se měla jmenovat K se středem A. Za pomocí pravítka se přesvědčím, ano, ano, že má poloměr 1 cm, takže mohu s jistotou. Toto je kružnice K se středem A, protože poloměr rovná se jednomu centimetru. No a kružnice L je ta druhá. Ještě pro jistotu zkontroluji poloměr. Ano, 15 mm. Takže doplním název kružnice, doplním pojmenování středu. No a co ty průsečíky? No tak to už je jedno. Jestli tedle bude x, nebo tedle bude x, prostě to takhle nějako dám. Tady na tom nezáleží. Tyto dva průsečíky kružnic KL se nazývají XY. Já si myslím, že v průběhu toho doplňování vždy všechno zeleně zasvítilo, takže jsme to měli správně. No a tu další úlohu, to už si zkuste sami.